Příběh Williama Morrise, část 22. Projekt Letní brána byl úspěšný, protože si nás dozorci několik let nevšímali, když jsme i jako celé skupiny proplouvali na zemské kontinenty. Butlerovi a posádce bylo na příkaz prezidenta Faela zakázáno vstoupit zpět na zemské kontinenty. Pokud by nás tam našli, nejen že by ukončili naše životy, ale pokusili by se jakýmkoliv způsobem získat od nás informace. Plán musel být dokonalý, protože neúspěšný plán by znamenal zaručený rezet na zemských kontinentech. Léta plynula a plány duchovního probuzení lidské bytosti ve vašich známých zemích přibývaly a rozvíjely se správným a bezpečným způsobem. Učitelé, kteří vstoupili přes zmíněnou letní bránu, mohli provádět učení a formu vzdělání upřednostňující důležitost lidské duše, bezpodmínečnou lásku a empatii. Bohužel, jak to tak ale bývá v těchto kontinentech, začaly se objevovat jisté černé ruce, které pozměňovaly toto učení a mátly lidskou bytost. Tito černí lidé způsobili to, že se mnozí ostatní vzdali. Ale jak jsem řekl dříve, byly zde ještě jiné plány, jak tyto ostatní nahradit. Byl to neustálý boj o to, abychom nebyli objeveni a aby naše plány nepadly úplně do rukou dozorců. Poté nastal čas uskutečnit další plán. Bylo určeno, aby rodový navigátor a věrný přítel připlul z těchto zemí a vyprávěl tento příběh světu. Začal odhalovat hlavní problémy, které bylo třeba znát. Například, že Antarktida má průchody mezi stěnami ledu a že za průchody existují jiné země. Rodová republika byla tenkrát zmíněna poprvé v historii novodobého lidstva s jiným názvem a vyprávěný příběh se prolínal s tématy v aktuální ekonomické i sociální době. Rodový navigátor strávil nějaký čas ve známém přístavu v blízkosti ledových stěn, kde ukazoval spoustu skutečných informací o republice, vyprávěl o lidské minulosti, včetně informací o obřích lidech. Před zveřejněním příběhu bylo zmanipulováno mnoho informací a příběh vyšel polovičatě. Příběh byl docela matoucí a vynechal několik důležitých nezmíněných bodů. Autor skončil tak, že zmizel a byl zavřen. Můj věrný přítel se naléhavě vrátil zpět do našich zemí, protože přitáhl pozornost dozorců, kteří se všemi prostředky snažili pochopit, jak informace unikla. Věděli jsme, že se může očekávat ne tak přátelská návštěva, která by mohla pocházet buď od dozorců ze známých zemí, nebo od Anunnaki, žijících ještě mnohem dál za rodovou republikou. Dozorci se nám ale znovu vyhýbali a to nás posílilo. Obří lidé, jak jednou poznamenal Butler, dříve nebo později poskytnou svou pomoc. Sdíleli s námi jejich skvělou technologii a tím jsme byli opět krok před ostatními. Jaké byly tedy kroky dozorců v této tiché válce? Dozorci měli plán využít lidské bytosti tak, aby ji zakomponovali do jejich technologií. Přineslo by jim to skvělé výsledky. Lidská bytost ale nebyla na toto použití připravena a nastala doslova časovaná bomba. Velké války a smrtící mor vypuštěný do prostředí pro zábavu dozorců. Začaly lidské výpravy do Antarktidy a lety do vesmíru financované vůdci, kteří měli přímé spojení s vládnoucí mocí. Bylo dáno, že se musí zaměřit na pokračování manipulace nových lidských generací a podporovat myšlenku, že Země jako prostor je konečná a limitovaná. Vědění o možnosti dalších zemí za ledovými stěnami bylo téměř pohřbeno. Začalo se s vytvářením základen kolem celého antarktického prstence, ustanovily se vyloučené zóny a silná militarizace klíčových oblastí. Také nedlouho poté byla objevena letní brána. Dozorci to vše brali jako hru
kdy demonstrovali svou moc proti naší. Máme pocit, že si to svým způsobem užívali, ale také jsme věděli, že příliš riskují.